Na hlavním tahu z Liberce na Prahu jsou další nová omezení. Na silnici 1/35 v Paceřickém kopci u obce Žďárek začala 18. září oprava mostů a velkoplošná oprava asfaltového povrchu silnice. Akce je rozdělená do několika částí. V letošním roce opravíme 2 kilometry komunikace, což bude polovina jízdního pásu směrem Liberec a jeden most v tom samém pásu. Rekonstrukci mostů postavených v polovině 90. let si vyžádaly poruchy krytu vozovky, netěsnost mostních závěrů a porušená izolace v místě dilatace mostu. Během stavby dojde ke kompletní výměně mostního svršku, včetně vybavení a zhotovení nové izolace mostovky. Na základě výsledků diagnostického průzkumu jsme rozhodli o demolici závěrné zítky, abychom mohli provést sanaci kotev, kotevních oblastí a příčníků. Závěrné zítky včetně křídel a přechodové oblasti pak obnovíme. V rámci rekonstrukce zůstane jenom nosná konstrukce, co jsou železobetonové nosníky, a všechno příslušenství se dá nové, takže izolace, římsy, nová střežená deska a ostatní věci. I přes náročnost celé akce zachovalo ředitelství silnic a dálnic na místě provoz, ale s omezením. Řidiči by se měli chovat podle toho, jak jim ukládá dopravní značení, a omezení je takové, že ve směru od Liberce se zužuje jejich jízdní pás na jeden pruh a od Prahy to samé, a pruh od Prahy přejíždí do protisměrného jízdního pásu na mostě a za mostem se vrací zpět do svého jízdního pásu. Obousměrný provoz bude převedený na sousední most ve směru na Prahu až do konce listopadu. Na jaře příštího roku budou opravy pokračovat na druhém mostě, tedy v opačném směru. Celková cena stavby, kterou provádí společnost Eurovia, přijde ŘSD na 46,5 milionu korun.